Dnes se tu bude psát historie. Většina z nás si nejspíš pamatuje nápad hráče Krepy, který skončil fiaskem zpět v roce 2020. Můžeme ale s jistotou říct, že v tomto případě se jedná o první oficiální ročník, který má nějakou váhu a bude se o něm určitě ještě dlouho mluvit. Přesně tak, ale příští ročník je ještě v nedohlednu. Cože nás čeká dnes? Budeme oslovovat ty nejoblíbenější, nejaktivnější, nejnápomocnější, ale třeba taky nejkreativnější hráče ze serveru Welcome to Los Santos. Soutěžíme v celkem 10 kategoriích, kam jste měli dostatek času nominovat své favority. Ti nejlepší z nich se dostali do finále a dnes si o nich povíme něco víc. Stejně tak, jako si vyhlásíme celkové vítěze. Mimo ně budou i během přenosu speciální nominace vyhlášené živě a hlasování bude možné přímo během přenosu, ať už sledujete na webu GTAmultiplayer.cz nebo přímo na YouTube. Taky máme pro diváky připravených několik zvláštních, někdy i legendárních hostů a rovněž pár soutěží, takže se určitě vyplatí sledovat. Tímto přenosem vás provedu já jakožto organizátor letošního ročníku, společnost mi bude dělat zde přítomný Stiffy. Já ti děkuji za úvod, Byrone, a my se společně můžeme podívat, co dnes máme za kategorie. No, čeká nás dnes spousta nominací a také spousta vítězů. Sponzorské okénko na začátek. Battles Awards je, jak už vypovídá název, přímo stvořen portálu GTA-multiplayer.cz a je určen k ocenění hráčů na serverech Welcome to Los Santos. Tyto a podobné kreativní nápady a projekty nás vždy odlišovaly od konkurence a i to je jeden z důvodů, proč se dlouhodobě herní servery Battles drží na nejvyšší příčce, co se týče oblíbenosti. Pokud jste třeba na náš přenos narazili náhodou, určitě doporučujeme navštívit web a přidat se do naší skvělé komunity, kde je i spousta dalších unikátních projektů. Druhé poděkování směřuje týmu Apple Pie Production, který jako vždy spolupracuje na tvorbě celého videa, ať zvukovou, tak hranou formou. Děkujeme také portálu Kings of San Andreas a vrchnímu map editorovi Marsíkovi za poskytnutí a vytvoření prostoru a přesně celého sálu. Snad nebudu mluvit jenom za sebe, když smeknu za skvěle odvedenou práci. V neposlední řadě díky všem účastníkům a vystupujícím na dnešním gala večeru, porotcům, kteří dohlíželi na dodržování pravidel a relevantnost nominací, všem nominovaným i následným finalistům a samozřejmě i vám všem u obrazovek, bez vás by to nemělo smysl. Určitě oceníme i váš feedback, každopádně teďka už vám poděkujeme. Pohodlně se usaďte, vemte popcorn, Battles Awards právě začíná. Pojďme začít u kategorie, kde není třeba nikoho pro převzetí ceny, vyhrál by to totiž pokaždé ten samý člověk a to Nice, který nás pravidelnými updaty zásobuje rok co rok. Nominace na nejlepší update za rok 2022 jsou Spuštění 5M serveru obdrželo 13 nominací. Pepsáctví a kradení kreditek obdrželo 8 nominací. NPC chodců obdrželo 10 nominací. A nejlepší update roku 2022 nám přichází vyhlásit hráč, kterého netřeba představovat. Heine. Vítáme tě tu, děkujeme, že jsi měl zájem o vyhlášení kategorie o nejlepší update.
Pověz nám, ty tím, že hraješ přes 10 let, je nějaký update, co ti utkvěl v paměti a považuješ ho za nejlepší? Čau, dík za pozvání. No hele, za mě nejlepší update, který se nejvíc chytnul, budou asi organizace. Jako už od začátku se soutěží, no a hráči to hodně chytlo a hlavně je to jako i hodně baví. No a jaký je vlastně tvůj favorit za letošní rok? Který update je za tebe nejpovedenější a který naopak se moc nepovedl? No, nejvíc se mi líbí Hasty a jako asi nejméně mě zaujal 5M server, no, protože tam do budoucna jako stejně asi hrát nebudu. Jo, díky za odpovědi, prosím otevři obálku a sděl nám vítězný update. No, dobrá teda. Nejlepším updatem roku 2022 se podle komunity GTA Multiplayer stává server 5M. Gratuluju. Teď se přesuneme k hráčům, kde si každý odnese štědré odměny, které snad u jediné akce nemají obdoby. Máš pravdu, první místo totiž získá většině kategorií 500 tokenů a to už je slušná částka. Samozřejmě za odměny děkujeme vedení portálu. Následují tedy nominace přímo vázané k určitému serveru. Už v předchozí kategorii nominovaný 5M server byl spuštěn teprve minulý rok, takže se stále jedná o žhavou novinku a proto je pro spoustu hráčů stále tak trochu neznámou. Samozřejmě si o tom později povíme trošku víc. Nejlepší 5M hráč roku 2022. Nominování jsou Molen obdržel 4 nominace, registrace v roce 2020. Dadovec, hlavní administrátor, obdržel 10 nominací, registrace v roce 2014. ESO, moderátor, obdržel 7 nominací, registrace v roce 2009. A kategorii nám nepřichází nikdo vyhlásit, Byron je totiž na serveru víc než aktivní. Jaký je za tebe zásadní rozdíl při přechodu ze Sampu na 5M? Krom grafiky a hardware požadavku samozřejmě. Tak jako ono těch rozdílných věcí je relativně dost. Už jenom třeba samotná mapa, která samozřejmě v GTA 5 je o dost větší než v San Andreasku a navíc tam v podstatě operujete pouze v jednom jediném městě a popřípadně ještě v nějakém předměstí, zatímco v San Andreasku jsou ty města 3. Ale kdybych měl říct, na kterou věc si prostě jako tak nějak furt nemůžu zvyknout u toho 5MK, tak je to PvPčko, který je opravdu diametrálně odlišný oproti Sampku, protože samozřejmě v Sampku ty souboje mezi hráčima probíhají většinou dosti dlouho, neboť každým zásahem si vždycky uberete jenom několik HPček, zatímco v tom 5Mku mi přijde, že ty souboje jsou vždycky strašně rychlí a je to prostě v podstatě vždycky o tom, kdo jako první vytasí ten kvér a prostě se mu podaří trefit přesněji. Protože ať už máte ten armor nebo ne, tak pokud prostě na vás přijde hráč, který má zakoupenou útočnou brokovnici, tak vás sestřelí prostě 2 ranama, jo. Takže nehledě na to, že když vás nějaký hráč přejede, tak vás to taky instantně zabije, což naopak v Samku, když někoho přejedete v plné rychlosti, tak mu to ubere ani ne 10 HPček. Takže jestli je opravdu něco, v čem je 5M zásadně odlišný oproti Sampu, tak je to PvPčko, no. Zaslechl jsem se, že se vedení snaží na server implementovat co nejvíce věcí ze Samp serveru. Jaká taková věc za tebe dostala díky 5Mu největší a nejlepší upgrade? Tak jestli jsou nějaký featurey, které jsou teďka díky 5Mku rozhodně daleko promakanější, tak jsou to featurey, ve kterých jsou nějakým způsobem zakomponovaný NPCčka, protože například gang funguje v Sampku tak, že na těch územkách se spavnují NPC gangstři, ale žádným způsobem se nepojibujou, jo, takže prostě jenom stojí přikovaný na místě a čekají, než se střelíte. Zatímco v tom 5Mku je to takový docela náročnější, že oni jsou jako docela vychytralí a prostě si za váma klidně přijdou, nehledě na to, že se umějí občas docela dobře skrývat. V podstatě stejný případ je kurýr s penězi, který opět v Sampku prostě vždycky jenom stojí na místě a střílí po vás, zatímco v tom 5Mku prostě a jednoduše, když se k němu přiblížíte, tak po vás prostě začne jít a je to tím pádem takový jako náročnější toho kurýra se střelit, jo. Takže opravdu ty pohybující se NPCčka jsou ve 5Mku, řekl bych, daleko vymakanější než v Sampu a na základě toho si taky myslím, že v budoucnu bude možné na server přidat i jako docela zajímavý mise, si myslím, díky tomu. Hraje na serveru dostatek hráčů? Jak to tam vůbec vypadá? Myslím tím, zda se nejedná o šílený deathmatch, jako je GTA Online. Tak v současné době musím přiznat, že počet hráčů je poměrně nízký, zvlášť když to porovnáme s tím, kolik na serveru bylo online hráčů krátce po spuštění.
Jinak si myslím, že to je tím, že zatím na serveru nevychází updaty až tak často a vzhledem k tomu, že těch feature ještě není na serveru tolik, tak některý hráči to prostě docela rychle omrzí. A druhý důvod je samozřejmě ten, že 5M přece jen je furt o dost náročnější než Sampko, který de facto v dnešní době už rozjede v podstatě každý. Takže myslím si, že taky spousta hráčů, kteří tam hráli jenom z začátku, tak si to prostě jenom chtěli vyzkoušet, ale reálně třeba se jim to dost sekalo a tak tam prostě nebyli schopni vydržet moc dlouho. Ale myslím si, že v budoucnu, až řekněme, bude čím dál tím standardnější mít takový jako už vymakanější počítače, tak si myslím, že ten počet hráčů rozhodně ještě stoupne. A co se týče komunity, tak osobně bych to docela přirovnal momentálně k S4, kde taky těch hráčů je relativně málo, ale řekl bych, že ta komunita je díky tomu aspoň jako taková, jak bych to řekl, přátelštější. Je třeba pravda, že když jsem na tom serveru začínal, tak mě tam každou chvíli někdo zabíjel. Zatímco teďka už mi přijde ta atmosféra na tom serveru taková klidnější, no. Dobrá, díky za odpovědi. Určitě doporučujeme vyzkoušet. Kdo je tedy 5M hráčem roku 2022? Vítězem v kategorii 5M hráč roku 2022 se stává Dedovec. Gratulujeme! FiveM server je opravdu žavá novinka roku 2022. Každopádně i další vyhlášení se týká relativně nového serveru, minimálně ve srovnání se serverem 1. Server 4 běží na verzi klienta 0.3.dl, díky které je možné implementovat i věci jako je jachta nebo jakékoliv custom skiny, například skiny postav z předchozích dílů GTA. Krom toho je na serveru také více potlačováno nesmyslné zabíjení a zabíjení bez důvodu. Pokud je to něco, co by vás zajímalo, určitě na server 4 zaskočte. A konečně nominovaní na nejlepšího hráče S4 za rok 2022 jsou Hadak Pomocník obdržel 3 nominace, registrace v roce 2018. Rodmart Administrátor obdržel 11 nominací, registrace v roce 2019. XXXSKSJH obdržel 7 nominací, registrace v roce 2014. Vítěze nám vyhlásí bývalý administrátor S4 Kriskry, který už je tu připravený. Vítáme tě, díky, že jsi přijal pozvání. Prosím tě, jak bys jednou větou shrnul hráče na S4? Zdravím všechny a děkuji za pozvání. Hráče na S4 bych shrnul jako bandu lidí, kteří hledají hlavně pohodu a klid při převážně mírumilovném hraní. A kdo je vůbec tvým osobním favoritem? Mým osobním favoritem je Xko, pro kterou také hlasovalo nejvíce známých jmen z S4. Dobrá, můžeme přijít k vyhlášení. Takže kdo je vítězem? Vítězem v kategorii nejlepší hráč S4 roku 2022 se stává Rodmart. Gratulace! Předtím, než odhalíme další kategorii, tak tu pro vás máme soutěž. Určitě všichni známe Nice a to, že server vyvíjí už od začátku, jistě víme i díky příkazu /server. Kdo první odpoví na následující otázku, obdrží v soukromé zprávě voucher. A to se vyplatí, Horst, tedy Byrone. Kdo byl v minulosti spolu s Nicem uvedený jakožto vývojář serveru? Ideálně přesný nick, včetně čísel, ale v případě, že nikdo neodpoví správně, vyhraje i odpověď bez čísel. Pro nápovědu první písmeno je M. Hodně štěstí a my jdeme dále. Zdravím všechny přítomné. Jsem tu, abych vám představil trofej křišťálovou sošku, kterou obdrží každý vítěz v dané kategorii. Pokud není hráč přítomen v sále, bude mu zaslána Českou poštou. Hodně štěstí při doručování. Nominovali jste i hráče, kteří jsou nejlepší v ujíždění policii, často vítězí v závodech a soutěžích, ale kdo podle komunity skutečně nejvíce vyniká řidičskými schopnostmi? Nominovaní na nejlepší řidič roku 2022 jsou Hokejboj obdržel 5 nominací, registrace v roce 2021. Spec obdržel 9 nominací, registrace v roce 2020. Vody Administrátor obdržel 5 nominací, registrace v roce 2012.
Určitě zajímavá jména a nyní prosím Stiffy pověz, kdo je vítězem. Vítězem v kategorii nejlepší řidič roku 2022 se jednoznačně stává Voldy. Gratulujeme. To, co se stalo v roce 2020 a to, že Hai nevyhrál nejlepšího PvP hráče, no offense, to už se opakovat nebude. Všichni nominovaní určitě vynikají skillem a v soubojích jsou obávanými zabijáky. Ať už to pro vás znamená přehazování savnů, což je mimochodem bug v Sampu, nebo taktické bitvy na Team Deathmatchích. Nominováni v kategorii největší skiller roku 2022 jsou Adamesek, moderátor, obdržel 6 nominací, registrace v roce 2020. Flexin obdržel 7 nominací, registrace v roce 2022. Nestrix FSC obdržel 9 nominací, registrace v roce 2018. solidní sestava, ale kdo je podle hlasování komunity GTA Multiplayer vítězem? Tady to bylo opravdu vyrovnané až do samého konce. Vítězem se ale nakonec stává Nestrix. Gratulace. Každý rok posouváme, co se sám videí týče, level výš a výš. Tohle je tak trošku můj osobní vrchol a trochu i rozloučení s celým Sampem. Hned po vyhlášení následující kategorie se můžete těšit na speciální hudební vystoupení a velké překvapení tohoto přenosu. Historická chvíle a premiéra pouze zde, takže děkuji všem, co sledujete. Teď je ale čas na soutěž. Za mnou vidíte voucher, ve kterém chybí 3 písmenka, 1 na začátku a 2 na konci. Nejrychlejší 2, kteří správně doplní a následně ho vloží na GTA Multiplayer, se můžou těšit odměně. Za odměny děkujeme administrátorovi Vami25. První písmenko je počáteční název klubu v Los Santos, který aktuálně vidíte na obrazovce. 2 poslední písmenka, to je vlastně jméno nejlepšího rapera v San Andreas. Předem gratuluju vítězům a my se posuneme dále. Představivost a nápaditost, vnášení vlastních myšlenek a pocitů do svých originálních nápadů. Tak zní definice slova kreativita. Občas se nominovali hráči, kteří pouze přebírají nápady, co se rok co rok opakují. Kreativitu si tedy každý představujeme trochu jinak, ale určitě jsme rádi, že se ve finále potkali 3 dlouholetí tvůrci. Já jsem Chouza a vzhledem k tomu, že oba moderátoři dnešní show jsou ve finálovém hlasování, jednalo by se tak o střet zájmů. Tuto kategorii přebírám já jakožto další dlouholetý tvůrce. Nominovaní v kategorii nejkreativnější hráč roku 2022 jsou Byron, youtuber s 235 000 odběrateli, obdržel 7 nominací, registrace v roce 2012. Fanny, youtuber se 131 000 odběrateli, obdržel 7 nominací, registrace v roce 2015. Stef je podcaster a videotvůrce, registrace v roce 2010. A vítězem se podle hlasování komunity GTA Multiplayer.cz stává Byron, gratuluju! Předávám cenu a zároveň i moderování. Haha! Se fans, to je teda síla, každý na mě zídá. Vypni to. To je šílený cringe. Ale kam se tenhle chlapec za těch 5 let posunul? Posuňte sami. Co za línou mrtku zase neudělal job, kurva. Že to nebaví řešit, no. Hej, čán, předáme mu, je to v piči. Zdravím, že
všechny magory, hráče ze San Andreas, jsem nejlepší CEO, prezident jak Mandela, od Bayside po Jefferson, všechno naše parcela, RR je hore, za strážného anděla, ta sláva se nepodělá, my jedeme furt dál, man, jsme jediná rodina, proto serveru vládnem, korupce je naše, pohrdáme právem, se nasereme do kongresu, na rozpočet sáhnem, my makáme píčo, nespíme a nežerem, hrotíme ty joby, pak se hrotíme na www, tlemíme se jako piče, všechny kolem sereme, mamba nevadí, přebírá to legeme, jedem sami na sebe, sami svým pánem, zkus nám zničit job a najdeme tě káre, máme svoji ideu, za jeden pro vás stáhnem, hrotíme to jako piče, ty si tady blázen. Můžeš nás nemít ráno, jen aby si věděl, podívej se do tabulky, sleduj jak to vedem, další týden náš, zapařená prdel, všichni na nás píčují a my se tomu smějem, nakupujem billboardy z nápisy Ready Records, žlutá oslepí piloti padají na beton, Idlewood, Jefferson, Glen Park taky Commerce, Pershing Square, tak o co ti jde vole, v jednom kole útočí, pak vidíš žlutou hordu, minigany, molotovy, nasadny se porvu, nebuď agresivní, otevíráš mordu, ale já právě balem tvoji holku na Discordu, bez debat, bez řečí, RR bude hore, napiš v chatu opak a bude tě to bolet, vydírání šikana na Ready bossu povel, naše jméno navždy, ani perma není konec. Ani perma není konec, vy čuráci. Zdravím celé BTLS, věnovaný vám. Peace. Ahoj Ready, díky za hudební vsuvku. Tvoje jméno je asi navždy spojeno s organizacemi na VTLSku, takže nám dává smysl, že vyhlásíš následující kategorii. Jasně, bude mi ctí a doufám, že to dopadne tak, jak má. No, uvidíme, co na to komunita. Otevři prosím obálku a odhal vítěznou organizaci. Nejlepší organizací za rok 2022 se stává Dragons. Gratuluju. Bobby, tvoje organizace na serveru už několik let a je prakticky poslední organizací, která má historii a stojí za zmínku. Naplňuje tě stále práce CEO, nebo kde bereš většinou energii držet organizaci na topu? Zdravím všechny diváky. Když jsem organizaci Dragon zakládal, tak jsem neměl ani pořádné ambice a rozhodně jsem nečekal, že se bude přes 3 roky držet v top 3 nejlepších organizacích a že bude mít za sebou 160 000 jobů, což je neskutečné číslo. Postupně se ale vytvořilo jádro hráčů, na kterých to stojí a další odměňují tak, aby jsme pořád měli dobrý výkon. Za tu dlouhou dobu jsme zažili ledacos. Systém už je zajetý, ale nudná rutina to není, protože přicházejí pořád noví lidi, jiní odcházejí a stejně tak vyrůstají a mizí zase noví konkurenti, takže mě to pořád baví. Těžší než dělat joby je ale vytvořit takovou partu lidí, aby vládla v organizaci pohodová atmosféra, ale to se nám snad daří. Děkujeme za odpověď. Ready, prosím, předej mu trofej a Bobby, ty jestli máš něco, co by si rád sdělil, teď je ta chvíle. Tohoto ocenění si velmi vážím a moc děkuji všem, kteří pro mě hlasovali. Děkuji také všem současným i bývalým členům organizace a v neposlední řadě organizátorům této soutěže. A dodávám, že Dragons nekončí a jedou dál. Děkuji. A jdeme do finále. Čekají nás poslední 3 kategorie. Přesně tak, následují kategorie nejnápomocnější hráč, nejaktivnější hráč a nakonec nejoblíbenější hráč roku 2022. První zmíněnou kategorii nám přichází vyhlásit ochotný administrátor Vami25. Ten se taky jako jediný nabídl podílet se na videu a za to má moje velké díky. Ahoj a díky, že jsi měl zájem se podílet. Ahoj, děkuji za pozvání. Já osobně tě mám zafixovaného jako takovou kometu, co se z helpera a jiné za rok dostal na administrátora. Co je tvým kouzlem a čemu vděčíš za tak rychlý posun? Za tak rychlý posun v AT vděčím hlavně přátelům a kolegům, kteří mě vždy pomohli. Jsem opravdu zvědav, kdo nakonec bude vítězem. Nominování jsou Ergopuro pomocník obdržel 7 nominací, registrace v roce 2019.
Legenda SK pomocník obdržel 7 nominací, registrace v roce 2019. Tuxedo manažer obdržel 5 nominací, registrace v roce 2009. Bohužel si se do finále nakonec nedostal, i když by si to určitě zasloužil. Každopádně, kdo je tvým favoritem a proč? Jako favorita mám hráče Gachopuro, jelikož v tuto chvíli působí jako pomocník a svou práci dělá dobře. Děkujeme za odpovědi, otevři prosím obálku a pověz nám vítěze. A vítězem v kategorii nejnápomocnější hráč roku 2022 se stává Tuxedo. Gratuluji. Posíláme gratulaci Tuxedovi a jdeme na další kategorii. Co nás teď čeká? Nominování v kategorii nejaktivnější hráč roku 2022 jsou Bobby obdržel 8 nominací, registrace v roce 2010. Mami 25, administrátor, obdržel 9 nominací, registrace v roce 2018. XXXSKSJH obdržel 7 nominací, registrace v roce 2014. Minulý rok byl celkově rekordní, co se týče návštěvnosti. Servery Welcome to Los Santos naprosto válcují konkurenci a pomalu už se ani nedá mluvit o jiných serverech. Máš pravdu, i u nominovaných hráčů to byly stovky až tisíce hodin, ale kdo byl tím úplně nejaktivnějším podle hlasování hráčů? Vítězem v kategorii nejaktivnější hráč roku 2022 se podle komunity GTA Multiplayer.cz stává Bobby. Velká gratulace a já už vidím pomalu přicházet pro trofej. Znovu vítej na pódiu, Bobby, velká gratulace i za mě. Čemu podle tvého názoru vděčí za toto ocenění? Co si pod ním představuješ? Hráči si asi všimli, že jsem často přítomný na serveru a tento rok jsem hrál opravdu hodně. Vydělal dost peněz různými aktivitami, navýšil osobní statistiky a dál jsem úspěšně vedl organizaci Dragons. Ocenění si vážím, ale zároveň mě vede k zamýšlení, jestli to hraní moc nepřeháním a neměl bych se víc věnovat něčemu užitečnějšímu. Prozatím si jako jediný dnes odnášíš ocenění už v druhé kategorii. Jaký je to pocit vidět, jak si mezi hráči na serveru oblíbený? Nejaktivnější neznamená automaticky nejoblíbenější, ale snažím se, aby to tak bylo. Nedělám si zbytečně nepřátele a pomůžu, když to někdo potřebuje a když je to v mojí moci. Hraní je pak příjemnější, když jsou k vám další hráči milí. Předávám tedy cenu pro nejaktivnějšího hráče roku 2022 a přeju, ať se daří tak jako doposud. Ahoj. Díky za trofej a zároveň děkuji všem za hlasy a nominace a samozřejmě taky organizátorům této akce. Ahoj. Čeká nás poslední kategorie a tou je nejoblíbenější hráč roku 2022 dle komunity gtamultiplayer.cz. Samozřejmě, každopádně ještě vydrž, máme tu totiž stále 2 vouchery na rozdávání pro diváky. U prvního půjde o rychlost, stačí si ho přepsat a je váš. Druhý voucher, což bude voucher s nejvyšší hodnotou, si dáme na rozloučení po vyhlášení hlavní kategorie, ale nepředbíhejme. Finalisté nominovaní v kategorii nejoblíbenější hráč roku 2022 jsou Marty 187 pomocník obdržel 12 nominací, registrace v roce 2014. Tereska UVNS obdržela 13 nominací, registrace v roce 2020. Tuxedo manažer obdržel 10 nominací, registrace v roce 2009. Jistě šlo o zajímavá jména, přesto se jednalo o téměř jednostrannou záležitost. Máš pravdu, vítěz obdržel skoro o 100 hlasů víc než druhý finalista. V té hlavní ceně se tedy zároveň jedná i o nejjednoznačnější vítězství. VTLS komunita rozhodla. Vítězem v kategorii nejoblíbenější hráč roku 2022 se stává Tuxedo. Gratulace. Finálovou kategorii máme za sebou, ještě jednou děkujeme. Ještě momentíček.
Právě jsem dostal informaci z režie, že se s námi Tuxedo snaží spojit alespoň na dálku. Pojďme vyzkoušet. Zdravím všechny diváky, chci všem moc poděkovat. Je to snad ten nejlepší způsob, jak zakončit tento rekordní rok na serverech VTLS. Vítězství v hlavních kategoriích o nejoblíbenějšího hráče a samozřejmě v kategorii nejnápomocnější hráč si moc vážím a chci všem ještě jednou moc poděkovat. Zároveň přeju vše nejlepší do nového roku a další skvělé zážitky na našich serverech i v nadcházejícím roce. A nečítujte. Ahoj. Ještě jednou děkujeme všem divákům, hostům, co měli zájem se podílet, administrátorům za pomoc při organizaci a tvorbě odměn a doufáme, že budete hlasovat i příští rok. VTLS Awards totiž rozhodně nekončí pouze u jednoho ročníku. Počkej ještě chvilku, máme tu ten onen zmíněný voucher na 2 měsíce prémium účtu. Ale zadarmo to nebude, za námi už sice vidíte voucher, ale chybí 2 písmenka. Stačí je správně doplnit a prémko je vaše. Nebudeme to nějak komplikovat. Obě písmenka jsou počáteční písmenka nicků obou moderátorů. VTLS Awards 2022 jsou oficiálně u konce, vyhlášeno bylo všech 10 kategorií od těch těsných pod ty jednoznačné. Jak už zaznělo na začátku, budeme rádi za zpětnou vazbu, co zlepšit, nebo naopak, čemu se vyvarovat v příštím ročníku. Děkuji ti, Birone, zároveň i přeju hodně štěstí v budoucnu při dalších VTLS Awards. Těším se na vás tedy u VTLS Awards 2023. Děkuji všem divákům, snad jste si dnešní přenos užili. Dobrou noc. Dobrou noc.